jeden z největších univerzitních kampusů na světě. Takzvaným městem ve městě je Loughborough University v Anglii, která zaujímá plochu o přibližně jednom kilometru čtverečním. Právě tam se vydal na svůj semestrální zahraniční pobyt Radim Horák, student mezinárodních vztahů na Fakultě sociálních studií. Radíme vítej. Hezký den, děkuji za pozvání. Proč právě Loughborough? Je to poměrně malé město. No, asi by bylo nejdůležitější na začátek říct, že to nebyla moje první volba. Uh, jelikož já jsem ještě nastupoval na Erasmus v době, kdy byly dvě výběrové řízení. V tom prvním jsem bohužel neuspěl, uh, hlásil jsem se do Portugalska, do Španělska, na Maltu. A Loveborough vlastně z těch všech možností byla až na šesté příčce, čili poslední univerzita. A nakonec to teda vyšlo tam a řekl jsem si, že bude lepší jet alespoň takhle do Anglie, do které jsem teda úplně nechtěl, ale bude to určitě lepší než nic. Takže to byla taková hlavní motivace, jinak jsem si říkal, že Anglii mám rád celkově, byl jsem tam párkrát už předtím a je to země, která mě baví, ti lidi jsou mi blízcí podle mě, proto jsem se taky rozhodl, že bych tam jel. A zároveň ta univerzita má velice dobré hodnocení, ať už v tom žebříčku Uh, anglických univerzit nebo v celosvětovém žebříčku, tak jsem si říkal, že to taky může být dobrá volba v tomhle ohledu. Uh -huh. Jak jsi naznačil, že je velmi vysoko v tom žebříčku. Jak bys hodnotil tu kvalitu a náročnost té výuky? Co se týče náročnosti, tak uh, si myslím, že se to nedá moc porovnávat s českými univerzitami. Zaprvé proto, že v Anglii se za univerzity platí a to i na těch soukromých i na těch uh, veřejných univerzitách. Čili... Myslím si, že v porovnání s tou kvalitou s českými univerzitami je to trošku na nižší úrovni, ale opět zase záleží obor od oboru. Tím, že ta Laborou University se specializovala na sport, tak studenti, kteří studují sport a ve směstí sportovní obory, ať už se jedná o nějaké fyzioregeneraci, tak ty byly na velmi vysoké úrovni. Právě kvůli tomu sportu se ta univerzita řadí k jedním právě z nejlepších té zemi. A v tomto to bylo fajn, že ten můj obor tam byl celkem lehčí než, než tady v Česku, kdybych to měl porovnávat. Ale zároveň ta výuka probíhala trošku jinak. spíše se tam psaly seminární práce, diskutovalo se tam hodně, což tady na mém oboru na mezinárodních vztazích není příliš časté. Takže v tomto ta výuka byla jiná. Hodně se tam diskutovalo opravdu. V každé hodině snad uh, musel každý aspoň přispět něčím do té diskuze a tohle tu výuku hodně obohatilo a je to velký rozdíl oproti tomu, jak to funguje na univerzitách tady v Česku. Takový více individuální přístup. Uh -huh. A jaké třeba byly rozdíly mezi naší univerzitou a Lavouy University v, ve zkouškovém období? No, uh, zkouškové období probíhá také rozdílně. Uh, můžu například to připodobnit k Harrym Potrovi, kdy se všichni studenti sejdou v jedné velké místnosti a píšou jeden takový velký závěrečný text, test ze všech těch vlastně oborů. Dejme tomu, že v té místnosti je třeba až 300 lidí a takhle se vlastně ty zkoušky, zkoušky potom dělí během, Během těch dnů. A jak se to vlastně měl s ubytováním? Bylo ti nějaké ubytování přiděleno, anebo jsi našel nějaký vlastní byt nebo koleje? Uh, ubytování jsem řešil tak měsíc předtím, než jsem odjel na Erasmus. Uh, v tomto celkem můžu pochválit u univerzitu, že nabídli takovou pomocnou ruku s tím, že dost podrobně vysvětlili, jak to ubytování funguje, uh, jak se ten člověk může zaregistrovat do celého toho systému. A jaké, jaké formy to ubytování má na výběr? Já jsem věděl, že chci určitě jet na koleje, jelikož sehnat byt v cizí zemi, když tam vlastně nikoho neznáte, je poměrně těžký. Tak jsem se rozhodl takhle, že určitě chci být na kolejích, zároveň máte tu možnost potkat i jiné lidi. A musím říct, že ten systém byl velice příjemný, vybíráním toho ubytování neměl jsem s tím nejmenší problém. A všechno nakonec dobře dopadlo a bydlel jsem tedy na kolejích, tak jak jsem chtěl. Bohužel nedostal jsem na výběr, jak jiní zahraniční studenti. Měl jsem na výběr pouze mezi dvěma kolejemi, ale to zase takový problém nebyl. Já jsem byl spokojený, že někde budu bydlet a to mi, to mi jako takhle stačilo. Uh -huh. A pokrylo ti uh, tvoje stipendium právě tyhle výdaje za ubytování? Nebo jakou část ti to pokrylo, to stipendium? To stipendium, tím, že jsme v Anglii, tak se považuje za tu z jednu nejdražších zemí, čili to stipendium je na té nejvyšší úrovni, ale bydlení v Anglii je velice drahé. No, to je celkem známá taková věc. A i to ubytování na těch kolejích stojí hodně. Jestli můžu říct konkrétní částku, tak to třeba za celý ten semestr, čili za pět měsíců mě to stálo 63 tisíc. A to byl vlastně sdílený, byl to samostatný pokoj, ale byla to vlastně taková bytová jednotka o třech patrech, na kterých bydlelo šest lidí. A stipendium mi to pokrylo, naštěstí, ale se stipendium mi zbylo už pouze tak tři tisíce, čili, čili to stipendium mi něco zaplatilo, ale většinu těch výdajů tam jsem si musel hradit poté sám, už, ať už se jedná o jídlo nebo. Nějaké aktivity další, to už na to stipendium nestačilo, bohužel. No. Když se bavíme o jídle, uh, jak, jak ti tam vůbec chutnalo? A co menzi? No, uh, anglická kuchyně je hodně specifická. Uh, já jsem teda celkem překvapený z těch žebříčků světových, které tu kuchyni řadí k jedním z těch nejlepších na světě vůbec což je takový stereotyp, s kterým by podle mě mnoho angličanů nesouhlasilo, jelikož tam, tam to jídlo je takový hodně specifický. Jo? My jsme si z toho dělali často srandu, tam například takové národní jídlo je, že si dáte toast a na to si dáte prostě fazole třeba. Jo? A z toho si tam všichni jako dělají srandu. Ale, ale jinak já jsem byl celkem spokojený s tím. A co se týče těch cen, tak to nebylo zase o tolik dražší než například v Česku. Já tím, že jsem byl na těch kolejích a ty koleje jsou jakoby rozdělený, že máte prostě různé typy, někde se vaří, někde ne. Na těch našich kolejích jsme měli kuchyň, kde jsme si vždycky vařili, čili já jsem si většinu času jsem si vařil u nás na kolejích, ale samozřejmě student měl možnost navštěvovat nějaké menzy, které byly Různě rozmístěny po tom kampusu. Uh, takže toho jsem taky využil a tam to jídlo, musím říct, bylo, bylo hodně dobré. To jsem, to jsem tam chodil rád. No. Ale tím, že se jedná vlastně o uzavřený kampus, tak uh, na tom kampusu nejsou téměř žádné restaurace, uh, takže člověk ani neměl moc na výběr, takhle musel buď si to jako takhle uvařit sám, anebo se stravovat v těch menzách. No. Což bylo zase super, protože jsem se naučil více vařit, takže já to beru jako pozitivum v tomhle, mm -hmm. v tomhle ohledu. A když se ještě trošku vrátíme k těm kolejím, jaký tam byl uh, společenský život? Bylo tam třeba nějaké, uh, jako je u nás uh, SN, nebo něco takového? No nevím, jestli to úplně souvisí s těmi kolejemi. Uh, co se týče SN, uh, tak uh, k těm kolejím se ještě, ještě potom vrátím, ale co se týče SNK, to byla vlastně Jedna z největších mojich výhrad tam, když jsem tam byl na tom pobytě, je to tím, že ESN tam není v Anglii. Aspoň myslím, že po celé Anglii není, není ESN, -ko, tím, že se jedná už o evropskou iniciativu a jak už víme, tak Velká Británie se vystoupila z Evropské unie v roce 2016 a oni tam měli ISN, což se dá považovat za takovou jakoby, odnož nebo kopii, ale ve skutečnosti, ve skutečnosti oni toho moc nedělali pro ty zahraniční studenty. Jo. Tam, byly, tam bylo pár workshopů, kde si člověk mohl jako udělat nějaký třeba nevím, nějaký keramický věci a tak. Jo. Nebyly to rozhodně nějaký, nějaký, eventy pro seznámení a tak, co dělá například ESN -ko tady v Brně. A to pro mě bylo velké zklamání. Já jsem čekal, že vlastně O nás, o ty zahraniční studenty, se tam někdo bude starat, někdo bude vymýšlet program, bude dělat ty eventy, a to se bohužel nestalo. No. Čili my jsme to museli vzít do vlastních rukou, a uh, lidí z Erasmu tam bylo, myslím, tak kolem 30-40, takže jsme si udělali vlastní skupinky a dělali jsme si takové vlastní akce. No. A co se týče těch kolejích, tak tam ještě je fajn zmínit, já se zase vrátím k tomu hrym potrovi, protože to je přece jenom taková inspirace dobrá britská, uh, tak ty koleje tam fungují na podobný způsob, jsou tam vlastně, tam mezi nimi taková rivalita, jo. U nás na té univerzitě tam bylo, myslím, že sedm snad těch kolejí, osm A mezi nimi byla taková ta vzájemná rivalita, prostě různé posměchy a tak. A, ale bylo to celkem zajímavé. Můžete vlastně, ten student má možnost za tu danou kolej i sportovat a získávat právě různá ocenění a tak. A v tomhle je to jako fajn. Přišlo mi to jako takový dobrý zpestření toho studentského života. Já jsem byl zrovna v takové sekci kolejí, nebo v takové koleji, která byla považována za jednu z takových nejlepších. Uh, takže to jsem byl velice rád, tak myslím si, že tam byli lidi, kteří se hodně chtěli socializovat, probíhaly tam i nějaké eventy, měli jsme tam společenskou místnost, kde si člověk mohl jít pustit film například nebo zahrát si na xboxu, bylo to... V tomhle ohledu to bylo fajn. Um, no, mm -hmm. nevím, co k tomu víc říct s tím kolejím. Mm -hmm. je, je, to, je to hodně odlišné tady od Česka, kde vlastně člověk na tu kolej se jde v podstatě jenom vyspat a udělat si jídlo tam, tím ti lidi přece jenom trošku více žijou a jde to tam vidět, no. Uh -huh. A jaké třeba byly nějaké možnosti socializování se v tom městě? Uh -huh. No, uh, tím, že město Lovebro má pouze nějak 64 tisíc obyvatel a myslím si, že polovina z toho se počítá jako ty studenti, co tam studujou, takže to město není úplně tak velké. A toho prostoru pro nějakou socializaci nebo pro nějaké eventy tam tolik zase není. Je tam pár klubů, ale ty nedělají akce jakoby pravidelně. Tam to je spíš třeba jednou za dva týdny, se tam něco uspořádá a lidi tam spíše chodí do hospod a, a jako na, takové, na takové věci pro spíše starší lidi. Takže pokud se mladý člověk chce socializovat, tak musí buď do větších měst což se nabízí například Leicester nebo Nottingham, které jsou obě vzdálenost tak půl hodiny autobusem. Potom je teda problém se dostat zpátky, co si většinou člověk musí zaplatit úbra. A nebo nejlepší možnost pro ty studenty, tak tím, že ten kampus je tak obrovský, tak se tam nachází i klub, dvoupatrový dokonce, kde se každou, každý pátek a středu se pravidelně pořádají takové akce, právě pro ty studenty, takže to je taková nejlepší možnost, jak se socializovat s těma studentama a zároveň si užít tu zábavu. Anglie má za se sebou pestrou minulost a má nějakou jako, bohatou kulturu. Podařilo se ti procestovat nějaké další anglické města? Hmm. Uh, určitě jsem cestoval i v rámci té Anglie. Uh, byl jsem v Londýně třikrát, uh, jelikož jsem třikrát letěl do Česka, takže jsem to vždycky spojil s návštěvou Londýna ještě. A poté jsem byl například v Birminghamu, který je taky hodinu od toho města, je to vlastně kousíček. Tím, že to město se nachází přímo uprostřed Anglie, tak je opravdu jednoduché kamkoliv dojet vlastně. A já jsem to taky hodně využíval, byl jsem, jak už jsem říkal, v Birminghamu, v Nottinghamu, v Leicesteru. Dokonce do Blackpoolu jsme se šli podívat, do Liverpoolu, což už je trošku severněji, ale taky hodně zajímavé destinace. A potom po okolí jsme například chodili pěšky, ta krajina tam je možná trošku jednotvárná, je to taková placká rovina, ale, ale je to tam určitě zajímavé. vidět vlastně, jak se tak tradičně žije v té Anglii, takové ty kamenné ploty, co máte vždycky v těch filmech a tak, tak to tam taky všude je. Je, je to hodně zajímavý, ta krajina, no. A hodně odlišný tady taky od Česka, kde máme přece jenom samé pahorky a tam, tam je to Fakt jako placka, no. A co bys doporučil lidem, kteří se chystají jet na Erasmus do <coughs> Anglie? No, doporučil bych jim, že uh, aby očekávali něco trošku jiného, než když by jeli na Erasmus třeba do jižních zemí. Uh, jelikož, jak už jsem říkal, není tam ISN, čili ti lidi se o sebe musí postarat sami, musí si hlavně hned na začátku utvořit nějakou skupinku. V které se začlení a s kterou budou podnikat různé výlety, akce. Já jsem měl štěstí, že jsem se takhle dostal do úžasné skupinky, možná nejlepší, co tam byla. Bylo nás tam třeba tak 15 a organizovali jsme pořád nějaké výlety, na akce jsme chodili spolu a pořád vlastně i v téhle době se výdáme, navštěvujeme se, pořádáme různé výlety. A v tomhle to je fajn, že i když tam není ta organizace, tak uh, ti lidi tam jedou, aby se potom seznámili s jinýma lidma a v tomhle nás to vlastně všechny spojuje, ty Erasmáky, že jsme v tom jako stejní všichni a musíme si prostě pomáhat navzájem, no. A v tomhle to je fajn, no, že byť uh, se o vás nemá kdo starat, tak musíte si pomoct, no. Ale co bych asi ještě doporučil, tak uh, Určitě to zkusit, jelikož to je dobrá zkušenost, ať už se bavíme o Erasmu, tak o Anglii. A možná pokud e, cílí na lepší CV, například, tak ta Anglie tam přece jenom vypadá trošku líp, než když jedou někam, někam do Řecka nebo do Španělska. E, aspoň z mého pohledu to vypadá lépe a i ty zkušenosti si myslím, že tam nasbírají více, a, jak už jsme se bavili o tom stylu vyučování tak uh, není to zase taková pohoda, že by člověk jenom seděl a nic nedělal. Musí se tam taky trošku snažit, ale dá se to všechno skloubit, takže. Radíme, já ti děkuji hmm. za tvůj čas a to, že jsi se s námi podělil o své zkušenosti a přeji hodně štěstí u státnic. Hmm. Já moc děkuji za pozvání. Pokud jste připraveni na život přímo na kampusu, v dražší zemi a nevadí vám upršené počasí, tak je pro vás Anglie ideální volbou pro váš zahraniční studijní pobyt. Na další díly Money Traveleru se můžete těšit na našich sociálních sítích.